Čau, tady máme nový video a doufám, že se vám to jako bude líbit. Tady točím jako nějaký kanál, to je prdele. Takže jako doufám, že se vám to dost bude líbit. A dáte mi like nebo odběr. Ale jako jinak, hlavně co musím roznávět, tady video se jmenuje Jak nasrat Venýse, takže určitě koukejte, jo. Tak pozorujte. Doufám, že pozorujete, jo. No tak teď jsem uvnitř a teď vám ukážu důvod tady toho videa. Vím, že tady nic není vidět moc, ale to je trochu blbě. Tak tady to je Venýs. Myslím, že ho nevidíte, ale tady se zrovna dívá na Agreluse, to je nějaký debil. Ne, Agrelus je dobrý youtuber, ale teď hlavní věc. Jak nasrat Venýse! Pozor. Co děláš? Tímto se s vámi Ty jsi loučím čurák! na novém gauči. Naschledanou. Je to čurák, je to největší čurák.